Přemýšleli jste někdy, co to skutečně znamená být bohatý? Opravdové bohatství se neměří velikostí bankovního konta. Spočívá v hloubce naší moudrosti a bohatství našich zkušeností. Peníze mohou koupit pohodlí, ale moudrost nás učí hledat smysl a naplnění. Ukazuje nám, že největší poklady leží v našich vztazích a v momentech, kterých si vážíme. Vzpomeňte si, kdy vás upřímný rozhovor obohatil víc než jakákoliv výplata, nebo kdy vám jednoduchý akt laskavosti naplnil srdce víc, než by to kdy dokázal jakýkoliv hmotný majetek. Skutečné bohatství je ve smíchu sdíleném s blízkými, v ponaučeních z životních výzev a v klidu, který nacházíme v pochopení sebe sama. Jak tedy definujete bohatství? Je v prchavém bohatství peněz nebo v trvalém bohatství moudrosti? Až příště budete přemýšlet o tom, co to znamená být bohatý, pamatujte, skutečné bohatství je v moudrosti, kterou získáváme, a v lásce, kterou sdílíme. To je skutečné měřítko bohatého života.